Děkuji vám za váš zájem o téma ekostavitelství. Jmenuji se Maxim, jsem z firmy EcoBuild Ukraine a tuto zprávu jste obdrželi, protože jste se zajímali právě o náš produkt. Takže stručně vysvětlím, co je to dům ze slaměných panelů. Především se jedná o dřevěnou rámovou stavbu, takže zde platí všechna pravidla stejně jako u ostatních rámových domů. Jako izolaci však používáme lisovanou žitnou slámu, což vám jako zákazníkovi umožňuje získat přirozené mikroklima uvnitř budovy. Jednoduše řečeno, bez ohledu na to, jestli je venku horko nebo zima, uvnitř domu bude příjemná teplota bez nadměrné vlhkosti, bez zbytečné vlhkosti a bez plísní. Tento dům vám umožní cítit se co nejpohodlněji a nejpřirozeněji. Ještě jednodušeji, stěny doslova dýchají, což znamená, že vzduch proniká skrz stěnu, aniž by ztrácel energii, aniž by ztrácel teplo nebo chlad, v závislosti na tom, zda svůj dům vytápíte nebo ochlazujete. Celá plocha vašich stěn funguje jako jeden obrovský rekuperátor. Čerstvý kyslík se dostává dovnitř budovy, i když máte všechna okna a dveře zavřená. Nejdůležitější výhodu naší budovy nelze vyjádřit penězi ani ji spatřit očima, protože právě to je paropropustnost a vytváření přirozeného mikroklimatu. To je to, bez čeho se prostě nevyspíte a nebudete se cítit zdravě a pohodlně. Technická stránka věci. Tloušťka stěny je 400 mm plus hliněná omítka, která je přírodní ochranou proti škůdcům a hlavně proti ohni. Žádná jiná úprava rámového domu vám neposkytne takovou bezpečnost jako silná vrstva hlíny, která při požáru nic neuvolňuje a neprohořívá až do teploty 1000 stupňů Celsia. Přitom hlína neurčuje vzhled vašeho domu, protože jde pouze o základní omítku. Stěny se montují doslova za 1,5 až 2 dny, pokud jde o dům o rozloze 100 metrů čtverečních. Sladkou třešničkou na dortu je, že takovou stavebnici domu si můžete sestavit sami i bez naší pomoci, pouze podle návodu a hrdě říct, že jste si postavili dům vlastníma rukama. Pouze naše technologie umožňuje doslova komukoli postavit dům vlastníma rukama, protože je to v podstatě velká Lego stavebnice. Přitom slámové panely se vyrábějí v dílně, lisují se pod vysokým tlakem tak, že sláma drží velmi pevně pohromadě a v žádném případě se neprověsí ani nevypadne. Náš architekt může upravit jakýkoliv projekt na slámové panely. Nemáte projekt? To není problém. Náš architekt a statik vám s radostí vypracují osobní projekt přesně na váš pozemek a pro vaši rodinu. Když se nacházíte uvnitř takového domu, cítíte jeho masivnost, vnímáte, že jde o skutečně solidní stavbu a co je nejdůležitější, zažíváte naprosté ticho a pohodlí, protože zvuková izolace těchto slámových panelů výrazně převyšuje jakékoliv ukazatele obdobně silných stěn z jiných materiálů, a to i se započtením izolací a zvukotěsných vrstev. Zvlášť bych chtěl otevřít téma myší ve slaměných domech. Pravda je taková, že hlodavcům je úplně jedno, z čeho jste svůj dům postavili. Z cihel, porobetonu nebo SIP panelů. Myši jdou tam, kde je teplo. Za celou historii naší práce se žádná myš nedostala do slaměné stěny a to je naprosto nemožné z několika jednoduchých důvodů. Za prvé, používáme spolehlivou přírodní ochranu proti hlodavcům. Konkrétně přidáváme vápno do základní vrstvy hliněné omítky. Vápno je doslova jeden pro hlodavce. A za druhé, používáme standardní ochranu proti hlodavcům pro rámové domy, konkrétně kovovou síť. Takže všechny tyto strašidelné historky o slaměných domech a myších jsou prostě nesmysly a výmysly. Ve skutečnosti takový problém vůbec neexistuje. Ve stavebnictví je spousta spekulací a proto je někdy velmi těžké rozlišit, co je mýtus a co realita. Pokračujeme dál. Velmi důležitý moment. Domy se omítají hlínou, pískem a vodou. Žádná chemie minimálně na 100 let. Za mými zády vidíte, jak vypadá základní hliněná omítka. Poté můžete použít jakoukoliv barvu, jakoukoliv paropropustnou omítku, větranou fasádu ze dřeva, z kovu, cokoliv se vám líbí. Hlavní je neucpat stěnu, nezničit její schopnost dýchat. To samé platí pro vnitřní práce. Nijak nejste omezeni tím, že máte dům ze slámy a hlíny. Můžete si zvolit jakékoliv interiérové řešení.
Hlavní je zachovat paropropustnost a pak získáte dům na století s nejlepší energetickou účinností, zvukovou izolací a vnitřním mikroklimatem. A teď k ceně. Cena domu ze slaměných panelů se téměř neliší od ceny domu z plynosilikátových bloků, SIP panelů, rámové konstrukce s vatou nebo jiných řešení v našem cenovém segmentu. Nebereme v úvahu cihlové domy, domy z keramických bloků a podobně. Dnes naprosto všechny stavební firmy vyplácejí svým zaměstnancům víceméně stejné mzdy. Trh práce je vyrovnaný. Faktem je, že jediný rozdíl je zeď. Jako výrobce slaměných stěnových panelů můžeme ovlivnit pouze cenu našich stěn. Ostatní komponenty vašeho domu však budou tvořeny z tržních cen. Tržní ceny jsou u všech víceméně stejné. Takže když někdo kupuje beton, kupuje ho za tržní cenu. To platí pro kov, okna, střešní materiály, různé izolace i všechny omítkové směsi. V podstatě se váš dům skládá z různých komponentů. A my jako stavební firma, stejně jako ostatní stavební firmy, nakupujeme tyto materiály víceméně za totožné ceny. Proto pokud vám někdo nabízí postavit dům výrazně levněji, neznamená to, že objevil nějaké tajemství vesmíru a teď vám může stavět levněji než všichni ostatní na trhu. To znamená, že ve vaší nabídce prostě nejsou zohledněny určité položky a právě tyto položky jsou v podstatě tím rozdílem v ceně, kterou jste dostali od různých firem. Proto pečlivě zkoumejte rozpočty, podrobné rozpočty na ty služby, které vám nabízejí a na ty materiály, které vám nabízejí. Vždyť okna, která mám za zády, mohou stát $5,000, ale také mohou stát $15,000. Stejná okna, stejné otvory, ale přesto se budou výrazně lišit v kvalitě. Proto si prostudujte nabídky, které k vám přicházejí. Pokud vás zajímá stavba ekodomu s přirozeným mikroklimatem a chcete kompletní servis nebo částečně vyřešit nějakou otázku s pomocí společnosti EcoBuild Ukraine, prosím, odpovězte na tuto zprávu nebo nás kontaktujte přímo prostřednictvím našich kontaktních údajů. Děkuji. Osobně vás zvu, abyste se setkali v naší kanceláři v Kyjevě na ulici Kyrillivska číslo 160A nebo na jednom z našich projektů. Projekty máme po celé Ukrajině. Zavolejte, domluvíme se na čase a místě setkání.